Sledujeme vývoj embrya pomocí technologie Time-lapse monitoring. Jde o šetrnou metodu, která zachycuje snímky embrya každých několik minut přímo v inkubátoru. Právě vidíme embryo po oplození s postupně se objevujícími prvojádry. 2 prvojádra jsou znakem úspěšného oplození. Začíná první buněčné dělení, embryo se v optimálním stavu dělí na 2 stejně velké asymetrické buňky. Následuje druhé dělení, kdy vzniká embryo ve stádiu 4 buněk. Stále platí, že ideální embryo má buňky symetrické, stejně velké a bez fragmentace. Buněčné dělení pokračuje a embryo přechází do mnohobuněčného stádia zvaného morula. Nyní se nacházíme přibližně 3. nebo 4. den po oplození a buňky vytváří kompaktní sluk podobný moruši. Z moruly se postupně formuje raná blastocysta. V tomto stádiu již začíná diferenciace buněk. Jasně začneme rozlišovat tzv. Trofoblast, buňky budoucí placenty, a embryoblast, vnitřní buněčnou masu, tvořící budoucí plod. 5. až 6. den svého vývoje embryo dosahuje stádia expandované blastocysty s výraznou vnitřní dutinou. V tomto stavu je připraveno na transfer do dělohy, k zamražení nebo k biopsii.